Kupoval jsi nějaký lístky na Kellina v O2 areně na resell? Nekupovali jsme. Nekupoval. No, tyhle ty koncerty, jako já osobně je nechci ani kupovat a prodávat, jenom jako kvůli tomu, že je znám, tak jako by mi to přijde takový... Nechceš prostě jakoby vydělávat na úspěchu svých kámošů. Ne, to zní divně, ale přijde mi to takový jako blbý. Přijde mi to blbý. Jako když je to prostě zahraničí, tak mi je to vlastně jako jedno. Ale žádný jsme nekupovali vůbec. Každopádně ty oba dva koncerty v O2 areně jsou vyprodaný, beznadějně. A extrémně rychle. Extrémně rychle. No a jak se resellujou? Resellujou se? Určitě se resellujou, ne? Ty lístky. Jo, něco na tom je. To znamená, že jako dá se na tom vydělat. Myslím, že stály 1700 nebo 1500 ty lístky a podle mě za dvojku to lidi jako střílí. Samozřejmě tam máš zase jakoby lepší a lepší lístky, takže podle toho, ale 5 kilolitr si myslím, že na tom vždycky se tam jako dá udělat, no. OK. A bude ta cena těch lístků stoupat? Dřív? Nebude. Ne. Jo, ten koncert je za chvilku, není za chvilku úplně, je za pár měsíců. Ale to nestoupají, ty věci se většinou jako ustálej a pak záleží, jestli jakoby restokujou nebo nerestokujou. Ale to, co se děje jako vždycky, dá se říct. Tam se prostě uvolňují furt ty lístky. No. Máš nějaký zákulisní info, jestli bude třetí O2 arena? Nemám, bohužel. To byla každopádně halus, kdyby jako Kellinovci vyprodali 3 O2 areny za sebou třeba ve 3 dnech, to by bylo úplně krutý. No, si vím, že jako si myslím, že ty lidi tam klidně půjdou 2krát. Jasně, určitě, proč ne? Takže i ta třetí by se mohla stát. Za mě by to nebylo... Bylo by to určitě pro něj těžký, ale myslím si, že jakoby třetí by se asi zvládla jakoby zaplnit stejně furt jako úplně plná. Je to hrozná house i v tom kontextu, že ještě jako třeba 2-3 roky zpátky se tady rapeři strašně jako flexili, kdo vyprodal O2 arenu a kdo nevyprodal a kdo jí měl zaplněnou z kolika procent a kdo postavil stage o metr, vole, dopředu, aby, vole, to nebylo 9800, ale 9900 a 11 000 a hrozně se všichni jako, hrozně se mezi sebou všichni hádali a pak prostě přijde jako Viktor Šín a Kellen a lusknutím prstu si jako vyprodávají O2 arenu za hodinku pryč. Což je úplně skvělý. A no, takže to je možná jako nový level flexu hudebních interpretů u nás, že už si nebudou hrát na to, že kdo vyprodá O2 arenu, ale kdo vyprodá 2krát za sebou. A potom budou Letňany? Ty jo, no. Co jsou vlastně dneska největší koncerty, že tak Ben vyprodal Eden? No. Ben měl kolik? 30 000 bylo? A to nevím, na to jsem vůbec neto. Já mám pocit, že někdo mi říkal, že to je jako 30 vyprodaný Eden jako na hudební koncert. Tak to už je jako dobrý flex. To už je hodně, no. No ale Letňany jsou v podstatě jako nekoneční, že jo? Jsou nekoneční, ale bývá to kolem 70. 70-80, myslím, no, že jako úplně tam se dělá i ten Majales, ne? Který, a ten tam bývá... No teďkon tam byli podle mě Iron Maiden, tam myslím letos byli teďkon v létě a to mi někdo říkal, že to bylo 80 000. No. A tak tam je to jenom o tom, jak si to postavíš, ne? Protože jako nemusíš dělat Letňany pro 80, můžeš udělat Letňany pro 30. Můžeš je pro 120. Já si myslím, že asi jo. To znamená, že začnou hvězdní války hudebních interpretů v Čechách, kdo udělá větší Letňany? Což by bylo skvělý, já bych si to jako přál. To se nestane. To si nemyslím. Kolik bude mít Separ na tom těhelnom poli, nevíš? To je taky třeba jako 30 na fotbalovém stadionu? Tam si myslím, že mělo být víc. A oni to nějak ale posouvali, ne? No, ono se nějak změnil termín, že se to nějak posunul asi mělo to být na konci léta, je to na začátku října, mám dojem. Okay. Takže jakoby, už nebude tak hezky, nebude tak teplo. No mně přijde, že se to jako celý posouvá a v říjnu bude ještě na kraťasy. Jo, no to je taky vlastně. Minulý rok jsme celý září chodili ještě v kraťasech. George prostě jeli. No, takže to je nějaký level jako 30 000 fotbalový stadion, buď Eden nebo Slovensko, což na Slovensku to asi kromě Separa nikdo jiný nedá, že jo? Ale ten to nemá furt vyprodaný. Nemá, OK. Ten tam ještě nemá jakoby vyprodáno, nevím na kolika jakoby je, ale vím, že to není vyprodaný, no ještě. A tak asi to není až tak daleko, asi se to jako dovyprodá, no. Jo, no. To asi jako... A kdybych to takhle úplně odstřel, ty myslíš si, že třeba jako se Octagon někdy hecne na to, že udělal Letňany? Že jako se dá postavit arena
Letňanech? To já na to vůbec jako nekoukám, takže... No, protože tak on je já vím, jako strašně krutej. Já vím, že to bylo jako velký. Oni udělali ten, že Frankfurt pro 70 000, což bylo jako... To bylo obrovský, to jsem zaregistroval, to jsem viděl. Víš to, jak rychle se to vyprodává, nevíš? No, jako vyprodali to dlouho, nebo jakože do eventu to vyprodali, no. No tak nevím, takže jakože ty Letňany by taky klidně mohli udělat, ale já o tom nevím, jako, o tom nevím vůbec nic. Tak uvidíme prostě, jestli Kellen s Viktorem Sheenem si dají třeba jako Letňany pro 50 000. Že by udělali další společný album a hodili to tam. Uvidíme, co nám představí v O2 aréně, jestli den před koncertem nebo den po koncertu vyjde druhá společná deska. A no a oni to nemají společně? Já vím, že ne, ale asi mi nás nikoho nepřekvapilo, kdyby na konci celého koncertu Kellena zahráli Safír a oznámili, že za 14 minut vychází druhá společná deska. A o dalších hodinu a 14 minut ohlásí na Instagramu Letňany 2027. Překvapilo by to někoho? Asi ne. Asi ne, a je to skvělý, hrozně jim to přeju, určitě, extrémně jim to přeju. Určitě. Takže doufám, že půjdeme na Letňany. Takže Kellen a Viktor Sheen, Letňany 2026, 16.6.20.00. Uvidíme, co nám na to řekne David Kopecký. OK, čau, moje jméno je Radim Steska a ty právě teď posloucháš nový díl Trejčou. Trejčou podcast číslo 89 a mým dnešním hostem je Tomáš Patěla. Čau, Tomáš. Čaute, moc krát děkuji za pozvání. Předtím ještě, než se do toho dneska pustíme, krátký marketingový okýnko. Nový Trejčou trička jsou právě teďko na trejčou.cz, takže určitě objednávejte, komu se líbí Trejčou podcasty, tak nabíhejte na trejčou.cz a nový trika jsou právě teď v prodeji. Budu strašně rád, když si je koupíte, případně kdo si je nekoupíte, tak dávejte odběr, dávejte lajky, poslejte mi peníze přes QR kód, poslejte mi peníze přes Donate, jakkoliv, moc si toho vážím, děkuju moc. A Tomáši, jak se dneska máš? Skvělý. Tak to je dneska super. A důvod, proč jsme ten úvod vlastně jako začali, tím, že jsme se bavili o koncertu Kellena a o tom, jak rychle se vyprodávala O2 Arena, je to, že se dneska budeme hodně povídat o resellu a o resellu třeba i hudebních vstupenek. Nejenom hudebních vstupenek v Čechách, ale i hudebních vstupenek v Portoriku, hudebních vstupenek všude, kde to jde, protože takový je dneska svět. Ale možná jenom ještě pro nějaký jakoby kontext a úvod. Ty jsi začal s resellem před kolika lety? Třeba jako řekněme, že před 10 lety si prostě přeprodával tenisky? Jo. A já si myslím, že je to něco mezi 10-12 lety. Jakoby tenisky jsem řešil určitě víc než 12 let zpátky, ale byly to první boty, které jsem jakoby reselloval, tak byly 11 Brady. 11 Brady. To já si myslím, že 2015, 16, 14, 15. Dokonce? No. Tak to vím, že jsem si jakoby jel poprvé do food shopu pro ně a i do Queensu vlastně. No tak to už musí být hrozně dlouho. Protože jestli jsi šel do ně pro Queensu, tak jsem tam možná stále já za kasou. Ano, přesně tak. A to si právě myslím, že dokonce i jo. Ty vole, 2015 byly 11 Brady low. Low byly. Tak jo, tak to je 2015. Jo. Tak je to přesně před 10 lety. OK, tak 10 je, no. Takže před 10 lety, a ano, před 10 lety si myslím, že už jsem asi nepracoval jako za kasou v Queensu, ale je dost možný, že ten release jsem tam byl a možná jsem nějakým jako starým iPhonem dělal fotky a pak jsem je nahazoval na Instagram, protože v té době byl Instagram i jenom pro uživatele iOS. Fakt? No, to bylo jako, já si pamatuju, a můj první jako moment social media manažera v Queensu bylo, že jsem si jako vyhádal u šéfový, že potřebujeme iPhone, protože Instagram byl jenom pro iPhony. Já jsem v té době měl BlackBerry. Jako pracovní telefon, protože jsem na něm měl jako pracovní e-mail s tou velkou klávesnicí. A Instagram byl jenom pro iOS a první instagramový post byl, že lidi kempujou na LeBron Cork, a to byly LeBron 9 nějaký, nebo prostě jako basketbalový LeBrony v nějaké jako Cork edici. A měli jsme jich tehdy 14 kusů a já jsem dával na Instagram post, že v pátek v 9 večer
kempoval před obchodem 12 lidí a v ten moment byl jako vyprodaný. Tak to byl první Instagramový post Queensu na Instagramu. Hustý. Před, já nevím, no, tak to může být jako 10 let. No, určitě. LeBron, Cork byly desítky, ta legendární bota, a vyšlo to v roce... To si pamatuju, ty korkový? No, No, 2013. Takže je to 12 let, ale co... tak to jsem musel jakoby řešit ty tenisky už taky díl. Ale myslím si, že první fakt, co jsem prodával, tak byly tyhle ty. A vím, že jsem měl... Už nebyla nikde moje velikost, takže já jsem si bral o číslo větší, ale stejně jsem je jakoby potřeboval. Ne, to byly infraredy 6, jsem si bral. Infraredy 6, OK. Infraredy 6 jsem si bral o číslo větší a nosil jsem je a pak jsem řekl, že ty vole, to prostě nejde, jak je to velký. Takže jsem je třeba za 3 měsíce prodával. OK, takže tvoje éra resellera prostě začala před nějakýma těma 12 lety. Klasicky byli jsme v době jako Jordan releaseů, basketbalových releaseů, prvních Ultra Boostů. V té době ty přišly Ultra Boosty, přišly taky chvíli potom, přesně tak. A spousty limitovaných tenisek jako vlastně od všech jako značek tehdy. A začaly už v té době potom i Yeezyčka, aha. A Jordan 1, Yeezyčka a to bylo top z celého resellu. Rychlej posun jako do dneška, a pak se zase vrátíme zpátky. A dneska pořád jsi reseller? Strašně, jsi reseller. To byla docela nadávka totiž. Že jako fucking reselleři, ty vole, kurvej trh, ty vole. To je furt doteď. Jo, ale je to furt? Okay. Je to doteď a přitom no teď to není vůbec o nás, teď je to o tom, že jakoby se prodávají fejky. Jasně. Teď to kurví všechno. Ale to je zase asi k jiným otázkám. No ale asi jsem furt. Sice se to jakoby furt mění, ty tenisky jakoby už reálně neprodávám, my jsme měli s Danem i Norma jako SROčko na to a to jsme jako už položili, nebo jsme to nechali doplynout a už jsme přestali jakoby kupovat tenisky. Já si koupím ještě občas nějaký Supreme, který jakoby prodávám, ale tenisky, že bych koupil, to už se asi nestalo třeba půl roku, 3/4, možná ještě jako díl. Jo. A baví tě prostě furt ve svém volném čase jako resellovat jiný věci. Jo. Se dá tak říct. Tam je takový adrenalin, jakoby cítíte v tom, že tu věc musíte koupit, která je většinou jakoby nedostupná, takže tam jakoby ten dopamin nabíhá hrozně a pak už vlastně to prodáváte s tím, že víte, že se to vlastně prodá, že tam jakoby jsou prostě peníze navíc. Jsme reálně resellnul jediný boty. Fakt? No, tím, že já jsem vlastně jakoby vždycky jako pracoval ve sneaker storech a jako resell jsem měl zakázaný, čistě jako princip. To jsem měl taky. Čistě principiálně, tak jsem vlastně se jako nikdy nedostal k resell. A pak si pamatuju, že už jsem pracoval v Fincu a že byl první drop Yeezyček na adidas.com, tak jsem si říkal, OK, tak je zkusím koupit. A úplně jsem třeba jako 2 minuty jako čekal v té frontě a najednou se tam objevili. A říkám si, tak jo, tak to je jaký jednoduchý, tak je koupím. A přišli mi, a to byl ten první drop, který byl prostě jako už miliony kusů a nedalo se to prostě jako resellnout jako za nic. Že to bylo prostě poprvé půl roce, nebo něco takového. A no já jsem zjistil třeba po 5 letech, že jsem vyhrál Black Pirate, ty první úplně. Aha. Že prostě jsem si nevšiml e-mailu, který mi přišel, že jsem je vyhrál, abych si je claimnul. To jsem, no a víš, jakože to byly boty, které stály 50-70 tisíc, něco takového. A já jsem se našel e-mailu prostě. Hrozně jsem byl naštvaný, když jsem to potom... Já ani nevím, jak jsem se jako k tomu mailu zpětně dostal, ale vím, že jsem si nějak čistil jako mail od věcí a tam prostě od Easy, a tak jsem si to rozklik a čtu si to a říkám, no ty. Tak jo, pojďme si o těch začátcích, jako vlastně, že jo, přesně v té době, jako před těma 10 lety, to bylo jako docela normální, byla to jako velká éra toho, že každý 16 letý kluk si mohl vydělat své první peníze tím, že si šel prostě stoupnout do fronty před Foot Locker, před Queens, pak časem před Food Shop a před další obchody a prostě si tam jako vysadil ráno tu svoji frontu a koupil si z boty a hned si je prodal vlastně jako ve frontě. Tak jaký byly ty tvoje jako resellerský začátky? Taky jsi chodil kempovat, taky jsi chodil sednout do fronty, nebo už si jako hned na začátku pochopil, že existují i jiný, o něco komfortnější způsoby, jak vydělat peníze na tomhletom hypeu? Ne.
A chodil jsem do fronty, no, ale já jsem vlastně v 18, 19 už začal rovnou pracovat ve foodshopu, takže tam se mi to jakoby tak zastavilo a cokoliv, co jsem jakoby chtěl resilovat, tak většinou jsem byl jakoby v práci, takže jsem jakoby nemohl, takže k těm teniskám jsem se v té době taky dostával, jako mě ten resell jakoby hrozně lákal, mě se to líbilo jakoby od začátku, takže jsem zkoušel jakoby to všechno online, když jsem nebyl v práci, tak jsem šel do toho Foot Lockeru a takhle. Takže pár jakoby jsem si jich jako nevím, jestli jsem nocoval někdy dokonce. Ale většinou jakoby ráno jsem přišel a to, co tam jakoby zůstalo, tak jsem si vzal, protože to bylo úplně jedno, jakou velikost jakoby máš vlastně. Takže takhle, no. Dalo se tehdy vlastně, že jo, jako do Foot Lockeru na Václavák nebo do Foot Lockeru před Palladium. To Václavák ještě nebyl. A to už taky dlouho, ale. Jo, ale já vím, že my jsme chodili... Jo, jste chodili na Palátko. Na Palátko. Okay. Vím, že jsem chodil na Palátko a... Prostě přišel jsem tam v 6 ráno a stejně se v 9 ráno na tebe dostala ta jako 12,5, kterou si prostě flipnul a bylo to vyřešené. No, přesně tak, že vlastně jako to bylo jedno. Myslím si, že se to mnohem jednodušejc jako prodávalo, že to vlastně vykupovalo hrozně moc lidí, hrozně moc Asiatů, to fakt tahali jakoby pryč. To si pamatuju, že kdykoliv jakoby jsem mu napsal, jestli něco chce, tak to bral, myslím. Buj se myslím jmenuje. On měl v Sapě, má obchod a má i nějaký obchody ve Vietnamu. Nevím teda, jak je na tom teď, ale vím, že ten jakoby to vykupoval hodně. A vykupoval ve foodshopu hrozně právě ty Ultra Boosty. Si pamatuju, jak mi vždycky koukal jakoby do skladu, co tam ještě normálně mám, že byl u dveří, když jsem jakoby vynášel a koukal dozadu, prostě, co tam jakoby máme ještě. Takže to ono, ale myslím si, že jsem moc jakoby nekempoval. Takže prostě tak nějak... Vykupoval jsi to, co bylo jako jednoduchý a stejně se to dalo prodat, protože v té době byla ta dostupnost těch jako tak limitovaná a tak neběžný to kupovat online, že všechno bylo prostě jako v obchodech a kdo si tam proto přišel, tak na tom viděl peníze. Přesně tak. A když jsem něco chtěl jako pro sebe, což bylo jako hodně věcí, tak většinou to bylo prostě ve foodshopu a buď jsem to vlastně vyhrál nebo ne. A tím pádem jako buď jsem to měl nebo ne. Nebylo to nějak jako kritický. A ty boty jsem stejně vlastně jako potom ve výsledku prodal třeba za rok, když jsem je nosil, tak jsem si chtěl prostě už koupit něco jiného, takže jsem si jakoby koupil vlastně jiný. Kolik jsi měl nejvíc párů dohromady? 70, 80, 90, něco takového. Měl jsem je k něčemu takovému taky, no. Myslím si, že a v době, samozřejmě jako furt jako beru jako queensovskou dobu nejvíc, protože pak už jsem začal jako mít spíš míň bot, ale že nějakých 80 párů to třeba bylo. Jako, měl jsem takový jako období, kdy jsem třeba jako sbíral Stan Smithy. Měl jsem jich jako 18 párů, prostě jako byla doba, kdy jako Stan Smithy byly nějakým jako na vrcholu žebříčku v Adidasu, takže prostě vycházeli jako, tak jsem měl Raf Simons Stan Smithy, BBC Ice Cream Stan Smithy, OG Stan Smithy v nějaké jako prémiový kůži, Neighborhood Stan Smithy, všechny ty jakoby konzorcium kolaba vycházely. Tak já jsem je sbíral třeba všechny. Jo, já jsem si chtěl ti říct, že jsem si nikdy nekoupil vlastně jakoby Adidasy, kromě jízíček. Ale mám taky Stan Smithy, který byli s Rafem. Jo. Takže to jsou jediný, který jsem jakoby měl a jinak nejsem vůbec Adidas. Jakoby. Takže nějaký takový jako třeba 60, 70, 80 párů, něco takového. Vždycky jsem to nějak tak jako točil a teď se toho jako pořád vlastně jenom jako průběžně zbavu už jako několik posledních. Já mám třeba do 20 mám teďka. A vlastně už nehledám nějaký jakoby extra výjimečný boty, ale takový to, co si můžu dát vlastně jakoby ke všemu, aby jsem to mohl jako točit a bylo to pěkný. No. Je mnohem lepší mít jako dobrý jako trendy everyday shoes doma a klidně to může být jako prostě jako černý Salomon XT4 a bílý Salomon XT4 a něco, co v čem jako můžeš chodit každý den, než jako mít jako cokoliv. Ale to je, myslím si, že tím, jak jsme jakoby už starší. Za prvý a za druhý to jako vlastně jako i nějaký jako efekt toho trhu, že prostě se zaplavil už je to pryč, a dneska neexistují limitovaný release tenisek. Je to tak. Super, pověz mi dál o prvních jízíčkách, když si to takhle jako naťuknul téma jízíčka, který vlastně jako změnili úplně jako resell game, protože
že na jednu stranu se jako dali kupovat jako nějaký jednotky páry Jordanů jako měsíčně, který se dali poslat dál, ale jízíčka krom toho, že najednou ta resale value byla mnohem vyšší, tak se dali pak jako i kupovat jako po velkém množství kusů a vlastně kdo neprodával celý size jízíček, tak vlastně jako nebyl reseller. No, jako vlastně jo. Těch jízíček se dalo brát hodně, ale ty začátky, já si myslím, že to trvalo třeba rok, než vlastně oni vydali V2, který byly nějaký ta stejná colorway, byly dvě stejný, byly trošku změna, jak tam jich bylo jako 1 milion. A já jsem jako věděl vlastně, že jich bude 1 milion díky tomu, že jsme to měli jakoby u nás, takže jsem věděl, že to nemusím brát, že to nemám brát, že prostě to už jako nebude mít ten resell, takže já jsem se jakoby u těchto věcí nespálil. Ale pamatuju si, že někteří to fakt brali prostě jako ve velkých a pak to museli dávat za retail, někteří se toho zbavovali dokonce pod retail, že chvíli to bylo jako úplně na hovno, pak se to zase zlepšilo, udělal zase nějaký vlastně další jiný 550, 750 a takových jako milion, něco mělo resell, něco ne, ale vlastně ty první troje, co vyšly, tak to byl jakoby extrémní boom. To změnilo fakt jakoby úplně celou tu sneakers komunitu jakože nejvíc. No. Vybavíš si v této době, za kolik si, no jaký největší profit na teniskách si třeba měl? Na jako jednom konkrétním modelu? Co bylo jako tehdy jako fakt to největší? Myslím si, že to bylo 25. Okay. Že jsem udělal na jedných teniskách, ale to byly off-whitey. To byly off-whitey. To byly nějaký off-whitey? To znamená to nějakých Presta, co tam byly v té první desítce? No já jsem měl asi 3 off-whitey, který jsem jakoby kupoval. Jedny dostal kámoš k narozeninám. Takže na tom jsem jakoby neměl nic, ale tam to byl nějaký jako secret restock, já nevím, jestli si to pamatuješ, jak jsem musel scratchovat. Jo, nic, to si nějak vybavu. No, takže tam jsem nějak jakoby chytnul. A chytnul jsem taky ty, co měli celou tu bublinu po celém, já se nepamatuju jméno. 300. Vapor Max? Ne. Byly Vapor Maxy, no, taky ty černý s tou jakoby černá síčkovina. No, tak to byly Vapor Maxy. No, ale oni mi napsali, že nemají. Že jestli mi jakoby můžou poslat jiný. A já, že, no, jako samozřejmě, tak prosím, chci. A dostal jsem místo toho bílý Presta, který vlastně měl ještě menší hodnotu už než tamto, ale to nevadilo, to prostě měl od Off-White a byl šťastný, ale za těch 25 jsem prodal vlastně jedničky UNCčka, ty Off-Whitey, který jsem do konce roku jakoby nosil. Pak jsem je za 25 ještě prodal. No. OK, to je hezký. To si myslím, že byl pěkný deal za mě. No. OK. No a teda za těch posledních 10 let tak se to vyvíjelo. Jordany, Yeezíčka, Dunky, určitě si prodal triliony Dunků. Pak bylo podle mě jako, pak bylo takový jako období, kdy mám pocit, že jako všechny resale shopy i typu jako Section šly prostě hrozně nahoru tím, že se prodávalo úplně všechno. Jo. Prostě jako cokoliv vyšlo, se dalo prodat dál. To bylo, řekl bych, že to bylo lehce po covidu. V covidu vlastně ještě byly midy. Ty bouchly úplně jako nesmyslně. Jakákoliv dětská velikost Jordanu se prostě jako prodávala furt dál. A tam za to mohl jako TikTok. Tam za to mohl hodně TikTok na ty midy. A potom přišly Dunky Pandy, který vlastně jakoby otevřeli ten trh úplně s těma Dunkama. To šlo taky úplně do háje. A přišly kampusy. A chvíli byly kampusy, ale ty trendy teďka vlastně už netrvají, jako to trvalo třeba ty Jordan jedničky, které byly 5 let. Ale teďka to máš prostě rok. Takže ty se fakt musíš snažit držet ty trendy, aby si vůbec jako mi něco mohl prodávat. Teďka to jsou ty Labubu. Jo, a tak prostě, že to je jako musíš furt
furt být na tom přilepený, abys věděl, jakoby, co se děje v tom světě, jinak ti to uteče, no. Byly tam vlastně ještě u Adidasu Samby a ještě druhý bylo. Samby a Gazely nebo něco takového to bylo, no. Takže to se taky prodávalo. Takže na chvíli to jakoby zase přebral celý Adidas. A teď už tam prostě není nic. Byly tam vlastně i New Balance, jestli si pamatuješ, byla taková chvíli éra 550. No, ale jako hodně krátká, no. Nebo taková jako, že nebylo to moc, jako, že by to bylo moc nad retail, bylo to spíš jako, že bylo málo 550 na trhu. Takže bylo jich málo, tak prostě jako by to šlo ale za slušný prachy to nebylo jako by nic špatného. No a teda, když jsme teda jako prošli to, co se jako prodávalo v těch posledních 10 letech, tak teda dneska ten stav je jaký? Jak jsou na tom tenisky? Resellují se dneska tenisky? Není náhodou jako StockX jenom jako překladištěm, jako bod, kde se vlastně jako neděje nic nad tu retail price? No, už to jsou jakoby jednotky, které jdou jakoby prodávat furt nad, ale jinak je to fakt hrozně jako mrtvý. Já si myslím, že ty resell shopy furt jakoby se udrží a budou nějakým způsobem žít i z těch jakoby starších vlastně jakoby modelů, protože to je furt poslední místo, kde ty jako můžeš tu tenisku, kterou si třeba zničil, ale měl si ji rád, tak si ji tam můžeš znovu koupit. Takže ono to nějakým způsobem jako zůstane. Ty ceny prostě nebudou jakoby obrovský, protože do toho přišly Panda Buy a milion těch jakoby věcí, který to jakoby úplně dokurvili. Já jsem si furt říkal, že to nemůže být tím, to nebude, ale jakoby úplně to skurvilo. To jako... To myšte. Kde se dneska prodávají tenisky? Třeba v prostředí českého internetu, protože že před těmi 10 lety hodně to bylo tak, že to, co si koupil před obchodem, tak si to před tím obchodem rovnou prodal. Prodávalo se z ruky do ruky vlastně úplně standardně a jeli Facebook skupiny. A já se jako občas vlastně jako přihlásím na Facebook a vidím, že ty Facebook skupiny pořád žijou a pořád existují a pořád se to tam jako všechno děje. Jo. Takže ten Facebook furt. Byla krátká éra jako i Instagramových skupin, ale ty Facebookový to vždycky jako by furt drtili. Tak a zároveň jsem ale viděl, že samozřejmě jako Panda Buy věci se hodně prodávají jako i na Vintage a všude možně. Takže kde dneska probíhá ten secondary market a schválně ještě řeknu jako jednu věc v tom secondary market kontextu. Já si pamatuju, že jsem podle mě třeba před, nevím, třeba 8 lety jsem spolupracoval na jednom článku pro Forbes a ten novinář tam tehdy jako vyčíslil, že v České republice existuje trh zhruba 2 miliard korun, který se protočí ročně v secondary marketu v teniskách. Tak možná, kde dneska ten prodej těch věcí probíhá a jak si myslíš, že je třeba velký vlastně oproti těm jako minulým rokům? Tak tolik to určitě jako nebude. Že jako už to musí jako výrazně míň. No i když jako... No a to se bavíme... Ono to může být, protože těch tenisek předtím bylo docela málo. Teď jakoby jich je vlastně víc a jestli se to jako protočí všechno, tak si myslím, že vlastně by to klidně ty 2 miliardy jakoby mohly taky být. Protože ty toho musíš prodat mnohem víc, aby si měl stejný zisk jako předtím na těch jedních. Takže, ale furt je to ten Facebook, tam to prostě jakoby zůstává, tam se to jako drží. A i když existují ty skupiny jakoby na Discordu, tak tam se toho moc jakoby neděje, jo, to jsou uzavřené skupiny třeba pro 1000 lidí, takže tam to jakoby není, ten Facebook máš 80 000 lidí třeba nebo něco takového, takže ten sekundární je podle mě furt ten Facebook a hlavně vyrostlo taky dost obchodů, takže v Praze je třeba 5 resell obchodů, takže prostě se to jakoby udělalo i tam, no. Že se to dostalo. A taky mám pocit, že jakoby, nebo vnímám to, že i ty resell obchody trošičku teďko jako upadají, že těch obchodů bylo třeba dřív víc, vím, že jako, jaký jsou dneska resell shopy v Praze? Section? Section, Spike. Spike, pořád ještě furt jede, že jo? Jo, já si myslím, že jo. Já jako vím, že tam byly nějaký změny v majitelích a takové věci, že tam se to něco, ale ten furt jako jede. Pořád to tady v Holešovicích. Beast je ještě ten v Holešovicích, který si teď nepamatuju. Vedle Jo Grills, nebo jako společně s Jo Grills. To máme 4.
Ale bylo i víc. Vím, že byl nějaký resale store v Karlíně. Ten Beast. Ten tam furt je. A ten nově otevřený? Nebo? Protože tam byl obchod, ale ten zavřel. Už třeba před jako půl rokem. Tak možná ten už zavřel, no. A já mám pocit, že tam neotevřel něco místo něho. Že jako tak tady ten Beast mi přišlo, že docela i jakoby jede. Byl vlastně v Brně, byl ten, který zkrachoval. A teď mě se to plete. Roomstock je ten, co žije a je ve Zlíně, nebo byl ve Zlíně, jo. A pak je Sneaker Room, byl ten známý v Brně, který zavřel a... Ne, to bylo jinak ještě. Sneaker Room a Roomstock? Já si myslím, že... Sneaker Gallery. Sneaker Gallery, ano. Jo. To je ten brněnský, co... Ten brněnský. A tady to se jakoby... Tohle, co se stalo u nich, tak se stalo jako i ve spoustu jakoby evropských. Aha. A je to prostě jakoby hamižnost, no, která jakoby tam jakoby je v těch lidech, no to. Jo. Prostě. A jenom tak to jenom pojmenujeme a hodně consignment storeů v Evropě teda fungovalo tak, že lidi tam nosili tenisky a až ve chvíli, kdy se prodali, tak ty majitelé těch obchodů měli vyplácet ty peníze těm původním jako klukům z ulice, co tam přinesli. Přesně tak. A teda v těch obchodech se dělo to, že ty boty se prodaly, ale už nevypláceli ty malý resellery. No a oni to právě dělali tak, že oni si našli vlastně jakoby ty si prodal tu tenisku, protože jsi ji měl od toho consignmenta. Ty ji prodáš a jdeš na internet a koupíš ji znova za nějakou malý prachy. A vrátíš ji vlastně tomu consignmentovi, zákazník je spokojený, consignment vůbec to neví a ty si prodal ten sám za sebe. Jo, rozumím. Ale jakoby je to neudržitelný. To nezvládneš jakoby potom doplňovat, nakupovat a ty tím, že to nakupuješ, tak zase přicházíš o ty peníze, který ty to koupíš za 5 ty boty, sice si na tom jakoby litr vydělal, ale musíš to vlastně jako zase vrátit a ta cash flow je tam prostě jakoby tak těžká, že se to nedá jakoby udržet, takže prostě to jde do hajzlu. Místo z toho, aby normálně prostě prodávali to, co tam mají a vlastně všichni byli spokojení, tak ta hamižnost je prostě jako dožene. No a jakou je vlastně dneska budoucnost resale story přesně jakoby v těch kamenných jako podobách, protože když to srovnáme vlastně jako třeba se Spojenými státama, kde v jednu dobu bylo jako výrazně víc consignment storů než sneaker storů, tak mám pocit, že vlastně jako všechny consignment story se zavírají, včetně těch jakoby obrovských typů, že tak je docela známá ta aféra z Urban Necessities, nebo jak se jmenuje, 2J's Kicks, co má ten svůj obchod, takže ten zavřel všechny svoje shopy, zkrachoval. To bylo s tím Surgeonem. No, ale on měl nějaký jakoby osobní tam totiž krachy a tak dále, že to ne... No, ale furt se to jako potkával s tím jako úpadkem toho jako biznesu. To vím, ale... Takže jako consignment story obecně v Americe, že ho zavírají, protože už jako nemají moc na čem jako vydělávat peníze, protože se všechno prodává za retail. Tak jaká je třeba budoucnost těch obchodů v Čechách? Že asi dokážeme pojmenovat to, že Section to dokázal jako flipnout do vlastního brandu a vlastně jako stojí na vlastním brandu. Jo. Ty to udělali jakoby úplně super, samozřejmě. A Spike jde tím, že vlastně se snaží rozšířit celou tu škálu, nebo všechno, co se dá reselovat, tak tam prostě mají. Takže jakoby Pokémony, Popmart, je to Popmart? Jo, takový ty popka prostě, jo. postavičky a tak dále, že ty to zase škálu jako takhle, jak jim to funguje, vlastně jako netuším. A teďka prostě přišel obrovský trend, že ty Labubu, takže to se taky rozdělá. A myslím si, že víš, že to není jakoby, že by měli v každém městě jeden obchod, aby to museli živit, ale prostě jeden obchod jakoby uživíš. Jo, že když se snažíš a máš ten marketing nějaký, tak se ti tam vždycky nějaký ty zákazníci najdou, který jakoby ti tam budou chtít nakoupit. Takže si myslím, že to zůstane, samozřejmě zůstanou jenom ty nejsilnější, jak to vždycky je, ale ty věci se vždycky najdou, které se dají reselovat a prodávat, takže to prostě jako už je součástí
veškerých jakoby kultur. Prostě když je něco chtěný, tak to prostě bude stát víc. Ještě jsme tady v tom jako popisu celých těch posledních let vůbec nezmínili taky jako jeden z bývalých fenoménů a to byl Supreme. A zase možná jako krásně si dáme jako časovou osu směrem zpátky. Bylo úplně běžný, že kluci z Prahy si koupili levné letenky s Ryanairem do Paříže a jeli prostě v úterý už začít kempovat 2 dny před čtvrtečním dropem na Supreme a pak to přivezli do Prahy a přes víkend všechno prodali a letěli další týden zpátky. Tak v jakém stavu je dneska Supreme? Reselluje se Supreme? Co se děje ve čtvrtek před Supreme obchodem v Paříži nebo v Londýně? Ale vůbec nic. Vůbec nic tam neděje. Fronta tam je. Fronta tam samozřejmě je. Už se nemusíš jako registrovat. Okay. Jezdím do Berlína, když se jakoby něco... Protože ty box loga se furt nějakým způsobem jako dají prodat. Nějaký trička se dají prodat, jo. Je to na consign. Taky všechno jako vyprodávám jako takhle. Bez toho bych si to asi už nedovolil. A proto jsem mi přestal jakoby o tom natáčet a doporučovat. Protože to jako vím, že to ty lidi neprodají, tak tady kvůli tomu, aby jsem měl nějaký vidění, nebudu jakoby píčovinu říkat. Takže jsem jako přestala a vždycky tam za ten půl rok, co oni mají ty sezóny, tak si myslím, že je 5-6 věcí, které jakoby bouchnou, extrémně drahý. A Bunda SpongeBob, co byla teď. Jo, to všichni jsme věděli, že to prostě bude během vteřiny pryč a přesně tak to jakoby bylo. To se jako ani nedalo chytit ani přes boty, který už vlastně používáme úplně na všechno. To je jakoby... Už nepotřebuješ jakoby nic extra, protože na ten consign ty tam potřebuješ mít toho hodně, takže prostě si koupíš 30 triček, který se ti tam jakoby prodají, sice prostě s menší marží, ale ty to potřebuješ ve velkém. Takže to. Taky se vyplatí prostě jet potom do toho Berlína, koupit si je tam jakoby, protože ti jich dají hodně. Jim je to taky jedno, oni to chtějí taky už prodat, že to není jedno bogo na hlavu a běž a dostaneš za něj 20 000. Teďka si koupíš jako bogo za 4,5 a prodáš za 6. No. Takže, ale já Supreme furt miluju, já to furt nosím. Věrnej fanoušek od 2014, podle mě, když jsem si koupil první tričko. Miluju to. No a teda, jak dneska fungují Supreme obchody s tím projem, protože v průběhu těch let se to změnilo jde se kempovat jako od úterý, od středy před obchodem, pak, že jo, kvůli všem jako různým jako pouličním nepokojům a bezpečnostem se to začalo dělat, takže vlastně jakoby Supreme community si začaly dělat svoje jako registrace a ty registrace se dělaly jako v parku v pondělí odpoledne, na druhé straně prostě jako města. A začaly se dělat pořadníky, tak aby v tom byl jakoby pořádek pak v ten čtvrtek ráno, když ty věci šly do prodeje. Pak se to vlastně jako digitalizovalo, takže ty jsi se jakoby přihlašoval prostě na stránkách, které se vlastně taky botily, což bylo jako super, aby si vůbec mohl se dostat do té fronty, tak si musel na to mít ještě jakoby bota zapího. A to si myslím, že bylo naposled puštěný, když bylo Barbery kolabo. To vím, že jsem měl třeba 150, 180 místo. Měl jsem už jenom trička. Nebylo vůbec nic v tom obchodě. Což je hustý, protože jako toho bylo fakt málo. Byl jsem v Berlíně, tam si nemyslím, že mají jakoby malej stok, no ale bylo to hustý. A teďka vlastně už přijdeš a vystojíš si, co tam je. A to je všechno. Takže reálně čtvrteční dropy fungují, takže prostě jako jdeš tam ve čtvrtek v 8 ráno si stoupnout, počkáš si 2 hodiny frontu a dostaneš se na to, co potřebuješ. Jako... Děje se reálně to, že by tam lidi byli přes noc? A nemyslím si, to už se neděje určitě. A myslím si, že by tě tam ani nenechali. No. Co je nejlepší, prostě tam jít 5x, 7x za sebou, odníst si spoustu věcí, chodit za stejným týpkem, seznámit se, skamarádit, pak mu napíšeš, co chceš a už nemusíš chodit ani na smlouv. To je jakoby nejlepší, prostě oni ti to tam odloží vzadu, to fungovalo vždycky prostě. Jo, lidi měli číslo 400, přišli a měli 4 tašky najednou, když všichni odcházeli už s jedním tričkem. Prostě klasika.
Takže takhle teď je v Supreme Storech. Pelis, zajímá v tom ještě někoho Pelis, co se týče secondary marketu vůbec? Je to vlastně úplně jako běžný obchod Tam jsou dneska. většinou tam jsou taky nějaký jako kolaba, který ještě nějaký resell mají. Ale prodá se to prostě online a je to jednoduchý si to koupit online. Jo. Dá se říct, i ty máš jako teďka minutu, 2 na to si koupit věci, které jsou nějakým způsobem ještě vyhypený i na tom Supremu. Že jako se to dá prostě. A potom tam jsou jako jednotky, kde přesně jakoby to nestihneš absolutně nic a pak máš klidně 2-3 hodiny, než se to jakoby vyprodá úplně všechno, takový ty jakoby obyčejné věci. Ale furt se to vyprodává, jakože i když tam ty věci jsou půl hodiny, tak se prostě vyprodají. Jo, že to není jakoby, že by to bylo úplně mrtvý, to prostě není. No a teď jsme si teda ještě popsali teda, že a v kamenných obchodech je to jednoduchý si to koupit a teď jak popisuješ ten online, takže i ten online se dostal do fáze, že nedalo se nic koupit bez botů, protože všechny jakoby vyhypované věci byly za 0,1 vteřiny nebo za prostě 12 vteřin vyprodaný. Takže dneska se dají limitované věci na supreme.com koupit tak, že tam jdeš a prostě jako fakt si počkáš na těch 12.00 a ve 12.00... Už to není ve 12. Jo. Už je to 5. 5? Okay. Jo, aby byla Amerika. Jo, jasně. Takže máš třeba... hodili na Shopify a mají tam vlastně teďka... Takže máš jako seriózní 1 až 2 minuty času jako běžný uživatel to tam v tom telefonu prostě nabouchat. Jo. A zaplatit přes Apple Pay a máš to tady jako za týden. 4 dny. Ve čtvrtka a v úterý to tady máš, no. OK. Většinou. Takže fajn. A jsou ještě dneska relevantní nějaký jiný značky streetwearového oblečení, které by měly nějakou pozici na secondary marketu? Bylo to chvíli Hellstar, já nevím, jestli to znáš. Nějak si to vybavu. V Americe to jakoby jelo a jede podle mě ještě furt jako hodně. A Cortez samozřejmě. Pořád? Má nějakou, ale není to jako nic. Je to asi jako drop od dropu, že? On to tam sází jako hodně. Jakože to už je prostě obrovská značka, takže... Vyšlo teď, že to Boy Better No Collabo, tak to asi hádám, že jako přesně tak, to se je mohlo dobře prodávat. něco, co se jako prodá, ale on už to nelimituje. On to limituje na to, že to nechá puštěný 12 hodin, pak to jde, vytiskne všechno, co se prodalo. Samozřejmě to je jakoby nejlepší, nic ti nezůstane, všichni jsou jakoby spokojení. Takže to. No a že to nedělá jako furt znova, takže to je jakoby jediný, co jakoby on to tam limituje. Já vím, Gallery Depse, že ho přeprodával jednu dobu dost, byl takový vyhypený. Ale zase ten retail price je tak strašně vysoký, že to jako nemůže jako drivovat ten trh jako takový. No. A Stasi Carhartt, to nemyslím si, že byl jakoby resellově, ale je hodně, ten streetwear se jakoby vyvíjí úplně v něco jiného, jo, vypadá to vlastně úplně jinak, než to vypadalo před těma 10 lety. Takže ten Carhartt teďka hrozně běží. To je ale jako běžně dostupné, jako od Carharttu si koupíš cokoliv ve Foodshopu. No, jakoby, ale není to tam jako dlouho. Jo, že to jako mizí rychle, jo? Asi tam někam třeba den. Tak to si není online teď vlastně nikde, že jo? Protože oni změnili politiku a jsou vlastně jenom ve svých vlastních obchodech po Evropě. Přesně tak. Takže máš frontu teďka před Stasi. Se vrátíme k těm frontám, takže... Je pravda, že kde já jsem teďkom byl? Byl jsem v Londýně na začátku letošního roku a šli jsme okolo Stasi obchodu a stálo tam pár jako Asiatů v dešti ve frontě a čekali na otevření, to bylo nějak ráno. Ale neměl jsem jako nutkání dovnitř. My jsme se tam šli podívat, měli tam pěkné věci. Nevím, my jsme jeli jako utrácet s přítelkyní, že si prostě jdeme koupit. Já jsem samozřejmě chtěl jít do Chrome Hearts. Tam nic neměli. Jsem byl na straně. A vlastně jsme prošli celý Londýn, každý obchodák, všude. A buď to bylo jakoby tak drahý, že jsme si řekli jako, že ne. Víš, že jakoby úplně absurdní ceny. A nebo se nám vlastně jakoby nic nelíbilo a říkáš si, že si nechceš kupovat něco na sílu, víš. Myslím si, že kdybych tam měl ve 20, tak si koupím na sílu první věc, co tam najdu, ale
teď už jsem tam prostě jakoby vlastně nic nechtěl. Mhm. Ale obchod pěkný, obchody mají jakoby krásný. To se mi tam jakoby líbí, ale není to nic. Co třeba Broken Planet nebo Denim Tears třeba? Nic z toho? Fakey už jenom. Jo, všude je to prostě zaplavený fakem. A prostě, když jsme my reselovali věci, tak ty fakey se objevily za 3 měsíce, za půl roku. Víš, do té doby si prostě tady jakoby neviděl nic a nebo to byl jakoby fake úplně jasný, víš, že jako ani Jumpman nevypadal jako Jumpman, že prostě hrozný. No, ale teďka máš prostě jako pomalu v ten den releaseu máš už jakoby fakey hotový na těch stránkách a to vajzlu. A popiš mi teď celý ten jakoby svět přeprodávání vstupenek na hudební akce, protože to jsem jako zaregistroval, že vlastně jakoby ten jako aktuální trend všech bývalých sneakers resellerů je to, že se věnují jako tématu hudební vstupenky. Což vlastně jako není nic jako zase tak překvapivého. Hudební vstupenky se vždycky jako přeprodávaly trošku, nebo jako nějakým způsobem se přeprodávaly, ale i tím, jak obzvlášť po covidu ta vlna jakoby velkých hudebních koncertů začala jako stoupat jako enormní rychlostí a dneska vlastně jako každý velký mainstreamový interpret dokáže vyprodávat jako celosvětový turné, tak se to jako objevilo i v tom secondary marketu. A jak to vlastně jako tady jako ovládá z České republiky tu věc? A samozřejmě to funguje na Discordu. Okay. A tam řešíme vlastně jakoby celý ten resell, ale abych jako se vrátil na začátek, si myslím, že se to zase jakoby stalo tou digitalizací, protože předtím ti nezbývalo nic jiného, než prostě jít před tou tůčkou a prodávat lístky tam, kde tě přesně jak píšou, že tě budou ukamenovat, když tam budeš prodávat. Vždycky nic takového se jakoby neděje, nikdy nedělo. A lidi s tím mají jako občas problémy, ale stejně tak měli s tím problémy vlastně u těch tenisek. To chceme nosit, no tak jich Nike mělo vyrobit víc. Jako, jo, ten resell za mě je prostě úplně jako vlastně v pohodě. Není na tom nic jako špatného. Takže tím, že vznikly vlastně platformy na internetu, kde ty to můžeš prostě prodávat, zákazník dostane lístky, ty lístky musíš poslat, nedostáváš peníze a až skončí koncert, prostě třetí strana má vlastně, drží všechny ty peníze, drží jak lístky, tak peníze, uvolňuje to pro toho, kdo si je koupil, skončí koncert, jestli všechno proběhlo v pořádku, až teprve dostáváš peníze. Safe pro obě strany a myslím si, že Viagogo musí mít jakoby hrozný tržby a musí být jako šíleně dobře na tom. Jakože oni musí mít takovou cashflow obrovskou, že to není možný, protože tam se prodávají prostě všechny koncerty světa. Jako nemáš žádnou jinou platformu, prostě tam je, všechno je tam. Ty musí růst jakoby takovým způsobem, že to není možný. Jak teda dál? Kdy to teda přišlo? Kdy to přišlo? Okay. Je to teda nějaký ty jako 4 roky zpátky? No, myslím si, že nějaký covidový období to vlastně začalo. Já si totiž třeba jako vybavu, že si pamatuju, že jsem si kupoval přes Viagogo nějaký lístky a protože jsem si četl na internetu jako komentáře, že Viagogo je jako největší scam a že to jako může jako dopadnout špatně. A jednou jsem si tam koupil lístky na nějaký podle mě hokej v O2 aréně a bylo to super. A jednou jsem se tam nechal vojebat při nějakých jako lístkách jako v T-Mobile Arena nějaký koncert nebo něco takového. Ale to už je třeba jako ještě před covidem, ještě jako tak 6 let zpátky. A potom jako jsem začal vnímat to, že vlastně jakoby začínají růst oficiální přeprodávací platformy, respektive, že i pořadatelé sportovních i hudebních a kulturních akcí začínají hledat způsob, jak zlegitimizovat jakoby přeprodej těch svých jako lístků, protože je vlastně dneska úplně normální, že si člověk koupí předprodej vstupenku a pak na ten koncert prostě nemůže. Jo. A hledá jako
komfortnější způsob, jak, No, jak ten lidi. digitální lístek prostě prodat dál. Jo, to určitě funguje, oni na to mají i samozřejmě jako normálně svý apky, kde máš ty lístky, tak ty je můžeš jakoby transfernout přesně tak, jako že to chceš poslat kámošovi, ty si koupil 2, jeden mu pošleš a tak dále. Takže přesně i normálně tyhle ty velký jako Ticketmaster, Ticketportál a XC, já teď nechci kecat, já si tohle furt pletu, ten poslední. A tak všichni mají vlastně své apky, všichni se tam snaží ty věci taky reselovat úplně v pohodě a je to způsob, jak to vlastně i těm lidem jakoby ulehčit tu práci, takže to se jakoby děje a na to Viagogo vlastně a jak jsi říkal o tom, že jsi tam nechal ojebat, tak a ten reseller vlastně pošle ty lístky, ale on může poslat jakoby špatný. Jo? A on je drží právě až po tom koncertu, aby když přesně se stane tohleto, jako chápu, že seš vlastně na straně na to Viagogo, ale on je prostě ten prostředník a ty peníze vlastně můžeš dostat zpátky. A to bylo totiž podle mě ještě i v době, kdy Viagogo nebyl jakoby reseller, a to bylo jakoby, že marketplace, nebo jako tržiště, to bylo jako, že, nebo inzertní fórum, že to vlastně jako... Okay, že to bylo ještě to bylo úplně na začátku, že byl to jako prostor, kde jsi jako mohl projít nabídku lístků, který někdo prodával, ale reálně to byl jenom inzerát, reálně to byl inzerát, kde po nějaký jako registraci mi to zobrazilo telefonní číslo toho člověka, který prodával ty lístky a já jsem se s ním musel jako zavolat, setkat, on mi dal jakoby lístky, které byly prostě z takového toho prodejního terminálu a ty lístky byly fakeový. Takže to bylo jako, takže to bylo fakt na nějakém jako úplném začátku, kdy to bylo jenom jako, že ani ne marketplace, jako spíš jako inzertní fórum na přeprodej lístků. Tak to tam byl dřív než já ještě. A to už je fakt dávno, Prostě se to vyvinulo v to, že je to jediný, co teďka vlastně funguje. Máš vlastně na Discordu máš platformu, všichni se taky toho Discordu bojí a myslí si, že to je vlastně nějaký scam. A můžou za to hlavně ty sářský píčoviny a tyhle ty taktikos a tady ty lidi, který vlastně jakoby dělali nekalý věci na tom Discordu a všichni to vědí, že ten Discord je vlastně jakoby špatná apka, myslí si všichni, že je to nějaký scam. Ale bohužel to na tom jakoby funguje nejlíp. Ty si můžeš propojit jakoby monitory, říká se tomu monitory právě s tím Discordem a na tom Discordu ti vyskakují věci přesně, když se něco restokne, ty lístky. Ty tam jdeš jeden kliknutí link a seš na stránkách a kupuješ a tak dále, takže a stejně tak to je jakoby u těch tenisek, to je vlastně úplně stejný schéma, akorát se prostě transformovalo do lístku. Jo. Je to úplně jakoby stejný. Pardon. No a Co jsou teda dneska ty Jordany a Yeezíčka v tom lístkovém světě? Bad Bunny koncert, takže stejně jako ještě vlastně 2 roky zpátky byly jako Bad Bunny Adidasky, tak dneska Bad Bunny vstupenky na koncerty jsou jako nejlimitovanější věc. Přesně tak, samozřejmě záleží, kde jsou ty koncerty a tak dále. Není to, že si koupíš jakýkoliv lístek a vyděláš na tom Mailand. Absolutně to takhle jakoby nefunguje. Samozřejmě se ti může stát, že prostě si koupil drahý lístek a nikdo ti ho nekoupí až do koncertu a tobě propadne. Takové věci se taky můžou stát, ale je to jakoby procento oproti tomu všemu, víš, jakože ale Bad Bunny je teďka úplně top a koncerty v Portoriku jsou skvělý. OK, to znamená, že na prvním místě žebříčku máme koncerty Bad Bunnyho v Portoriku, na druhém místě prodávají se už lístky na Bad Bunnyho po té jeho evropský turné, co má jako Španělsko a to je všechno pryč už. To je všechno vyprodaný? Tam je to vyprodaný jako všechno hned. Billie Eilish, Taylor Swift, tyhle ty velký jména taky se jakoby hrozně vyprodávaly. Oasis teďkon jejich návratový tour? Přesně tak. A tam jsem měl taky nějaké lístky. A přesně tam najednou vyšlo i tolik koncertů, že nakonec
ty lístky, které se stály 10 000, si prodal o 2 dráž než jakoby normálně. Mhm. Ale samozřejmě 2 furt krásná, tam není jakoby o čem. Ale že taky ty přesně kolik těch koncertů uděláš, tak běhá ta cena. Byly Ozzy měl, že jo, poslední jeden koncert a tam jsme neměli žádný lístky, protože to prostě jako nešlo. To bylo jako úplně crazy. To bylo šílený, jako jak částky, tak rychlost lístků pryč a tak dále. A tam byl i nějaký Golden Circle, který stál podle mě 1 000 000 a že si byl s nima na stage, jakoby. Okay. Že to bylo, a samozřejmě i to se reselovalo, to ani nevím, za kolik to mohlo jako být, ale šílený částky jakoby za ty koncerty lidi chtějí dát tam. Myslím si, že pro ně jsou teďka ty zážitky vlastně jako mnohem silnější, než to mít na nohu tenisky. A neexistují tam teda žádný hranice, to znamená, že můžeš kupovat a přeprodávat lístky na Bad Bunnyho v Puerto Riku i ve Španělsku. Co jsou jako obecně ty jako nejtěžší koncerty? Je tam nějaký rozdíl mezi jako koncerty v Evropě versus koncerty v Americe versus koncerty v Ázii? Nebo je to jako tak globálně velký, že lidi cestují po celém světě i za těma koncertama? Je to globálně velký, ale přesně záleží na tom, jaká je kapacita toho místa, kde to má. A záleží, jestli u toho Bad Bunnyho, jestli je ve španělsky mluvících zemích. Já nevím, jestli je v Evropě prostě tady někde, kde je jakoby... Záleží prostě i na tom místě, není to jakoby to. A ty se můžeš podívat na Spotify a kouknout se, kde je ten člověk nejvíc poslouchaný. To ti taky napoví, jestli tady ve Španělsku bude mít tolik a tolik, nebo bude mít tady v Čechách tolik a tak dále. Takže to jakoby napovídá tyhle ty věci taky tomu. Přesně není to jenom o tom, že si sedneš a koupíš první lístek, který jakoby vidíš. No. A my se snažíme všechny tyhle informace právě jakoby hodit do jednoho. Vypoustuješ tam, hele, berte tyhle lístky, berte tyhle nejlevnější, tyhle jsou drahý, tady to město je dobrý, tady to město je špatný. A tak. OK. A často tady říkáš my, tak popiš mi vlastně dneska, co je Retail Go. Retail Go je discordová skupina zaměřená na resell. Kterou ty jsi založil? Ne, nejsem zakladatel, já jsem tvář. OK. Já jsem jenom tváří, není to moje. OK. Jsou to 2 kluci reselleři, kteří ale nemají rádi jakoby kamery a pozornost, takže vlastně oni jsou zakladatelé, pak je tam ještě jeden jejich programátor a já jako tvář. OK. Jak dlouho ta skupina funguje? Dlouho, byla už covidová tenisková jenom. Takže si myslím 2021-2022, že něco takového. A já jsem se k ním dostal až vlastně po tom, co jsem začal já si točit o teniskách a o Supremu a tak dále. A tak my jsme se jako s klukama znali, tak mě oslovili a dali jsme to tak nějak dokupy. No. OK. A majorita těch uživatelů jsou z České republiky? Jo. Máme tam samozřejmě i jakoby anglicky mluvící, ale převážně jich je jako z Čech. Když se vrátíme zpátky trošičku těm lístkům, tak vlastně přeprodávají se takhle i vstupenky na hudební akce v České republice? Nebo je to spíš jako to téma těch jako velkých měst a je to zase zpátky víc o tom mixu konkrétní interpret v konkrétním městě na konkrétním venue? Prodávali jsme lístky na Stardance. Wow, co? Vůbec nevím, jak se to stalo, ale prodávali se lístky na Stardance. Stardance nějak jel jakoby po městech. Já nevím, jestli si to pamatuju dobře, jo, ale Stardance jel nějak jakoby po městech, takže tam všichni jakoby chtěli a samozřejmě se prodávaly jenom lístky na sezení. Jo, protože to byli starší lidi, kteří tam jakoby chtěli, takže si všichni potřebovali sednout. Takže se prodávali lístky jakoby na Stardance po městech a když už se tam samozřejmě přidávaly nějaký datumy a tak dále, tak ty už to měl jako prodaný, to byla rychlovka, to musíš jako... nejlepší je fakt jako, když se ty dropujou ty lístky,
první týden je jakoby nejzásadnější. Tam máš největší cenu, a nejvíc to ty lidi chtějí, protože teď to vyšlo, takže ty lidi chtějí mít toho jistotu, že ty lístky mají tak dále, takže prvních podle mě 5 dní jakoby nejvíc kritických a nejdůležitějších. Takže je to někdy jako makačka, že jako fakt jsi na tom počítači přilepený prostě několik desítek hodin, abys to všechno to. Ale v Čechách jenom když přijdou nějaký zahraniční. Jo, Travis, Billy a tak prostě outučka vlastně, který jsou limitovaný. 18 000 lidí se v Čechách prostě jakoby najde vždycky, který tam chtějí. A samozřejmě se sjíždí i z okolních států. Ale když už to jsou koncerty přesně, které jsou na Letňanech, tak 70 000 už je prostě hodně. Jo. A dá se říct, že nikde, kde máš pro 70 000 lidí, tak se ti to nevyprodává. A máš na toho Bad Bunnyho v tom Portoriku. Že on má 20 koncertů za sebou. Všechny jsou vyprodaný. A já mám pocit, že i to menu není až tak velký, a že i proto se těch koncertů jako děje tolik za sebou, ale je to prostě jako jeho domácí země. A já jsem viděl na TikToku, že tam se prostě jako sjíždí jako lidi z celé Ameriky, protože chtějí vidět ten koncert Bad Bunnyho u něj doma. Jo, přesně tak, jo. A je to tak, takže tam je to jako kult hrozný a tam je to obrovský. No. Tam se na tom určitě udělalo nejvíc peněz, i nejvíc jakoby od lidí, co jsem slyšel, tak udělali vlastně jako na tom. Hodně jsem jakoby viděl téma toho turné Oasis, protože tam jsem zase jakoby dost vnímal to, že vlastně jako pro Angličany návrat The Oasis je takovej kult, že oni vědějí, že to je jako poprvé a naposledy, co se vrátí a oni fakt jako jedou třeba jako 8 koncertů za sebou, kupují všechny lístky, které se jako dají sehnat a prostě s tou kapelou fakt chtějí vodit úplně všechny koncerty, co mají. Ale ten Oasis tam furt jako přidává něco. Oni furt jakoby nevím, jak moc je to naposled, protože fakt jakoby přidávají to vlastně jakoby hrozně moc. Ono to jako naposled, ale ono to naposled tak, že jedou teďkon turné po Velké Británii, pak jedou, že jo, pak jedou Ameriku, pak jedou Latinskou Ameriku, pak jedou 12 koncertů v Austrálii, teďkon, že jo, oznámili celou tu Evropu, takže oni vlastně jako reálně pojedou 4 roky v kuse. No, prostě dají celý svět, přesně pojedou 2-3 roky a pak nejspíš teda asi jakoby konec, ale jo. To se stalo, byl vlastně Drake tady je v Evropě po strašně dlouhé době. No a ten jakoby věděl, že jako se to všechno vyprodá, takže má obrovský haly, napálil ty lístky, takže my jsme vlastně nebrali skoro nic, protože to stálo tolik a bylo tam tolik množství lidí, který tam může jakoby nalákat, že to nemělo prostě jakoby smysl. To znamená, že má nějaký jako 70 000 Frankfurt a takovýhle jako venues. Jo, přesně tak. On má obrovský, Milano má taky obrovský a samozřejmě nějaký jsou menší, ale tam přesně dá dvojkoncert a tak dále. A měl to už všechno oznámený jakoby dopředu, že tohle to bude, takže a třeba u Drakea se zrovna jakoby nic nebralo. No. Kolik byly třeba nejlevnější lístky na Drakea v Evropě? Myslím, že 2,5 byly. Jo, takže jako od 100 eur vejš. No, já si myslím, že 130 euro bylo 130 podle mě, takže trojka. Od 130 tě vejš a normálně bývají třeba 65, víš. Takže to je jakoby dvojnásobek. Kdyby dneska nějaký jako běžný smetelník si chtěl zkusit jako vydělat nějaký své první peníze na předprodej lístku, tak co mu doporučíš jako první 3 kroky? Discord, skupina Retail Go? Ano, ale... No, já to odpromuju úplně férově. A samozřejmě mám link v bio, takže kdybyste se chtěli přihlásit, tak jedině přes ten link, prosím. Ne, hele, musíš jakoby mít na to čas. Fakt to není na to, že si stoupneš přesně jakoby na jeden den tady před ty dveře toho Foot Lockeru a koupíš si to. Je to mnohem komplexnější. Ale když vidíš, že bude mít Travis Scott koncert, tak když koupíš ten lístek, tak je jasný, že ho prodáš. Jo, takže jako Billie Eilish, Taylor Swift, takovýhle jména, jakože stačí se
koukat i co my vydáváme za videa, většinou jsou před nebo po, jak vlastně, že doporučujeme tohle a pak ještě řekneme, jak to teda dopadlo. Ale aby si běžný smrtelník koupil lístek, no sledovat všechny tvý umělce, který jakoby chceš, a když něco oznámí, tak si to proklikat a strávit nad tím jakoby ten čas. Mně přijde, že lidi prostě jakoby ani neví, kde ty lístky najít. Jo, že prostě se ani neproklikají tím Ticketmasterem, aby zjistili, že to má 3 předprodeje, ale vidí prostě na Instagramu příspěvek, že 25. se to prodává, ale ty si to můžeš koupit už od 20. a máš na to 6 pokusů. Jo, na T-Mobile třeba, že máš od T-Mobileu simku, tak na to si můžeš koupit, že máš Visa kartu, na to si můžeš koupit. A takový různý věci tam jakoby jsou. No a být hlavně zaregistrovaný a přihlášený v ten čas, kdy máš být. A být tam půl hodiny předem v té frontě. Pak už je to jenom o náhodě. Kam tě to hodí vlastně v té frontě. Jaký jsou teď jako nejočekávanější akce, na který víš, že určitě jako bude dávat smysl nakupovat lístky? Je nějaký hudební interpret, který má teď oznámený turné na podzim nebo třeba už na příští rok? Ne, teďka tam nemáme nic jako... Teďka tam bylo... A v tom létě se to moc jako... Nevím, neoznamuje, nebo mi přijde, že je to takový jako klidnější a jsou právě jenom ty restoky, protože všechno se to jakoby koná a myslím si, že zase říjen, listopad, prosinec se bude oznamovat jako... Jarní turné. Jo. Jako je tam Taylor, ta tam teďka něco oznamovala, ale to jsem si upřímně jakoby ještě nepročítal. Jo. OK. A zkus mi prosím tě úplně jako neobeznámen situací vysvětlit trend Labubu. Labubu jsou postavičky, který ty můžeš vytáhnout z blind boxu, takže ty nevíš, co si kupuješ. Je to plišák, který si můžeš dát na kabelku, na kalhoty, prostě takový malej doplněk. Ale lidi jsou na tom závislí tím, že nevíš, co si kupuješ. Okay. A tím pádem si chceš furt kupovat další a furt to chceš otvírat a chceš získat toho jednoho, kterýho jsi našel a samozřejmě zase za to může hrozně TikTok. A v Asii to jakoby jede už delší dobu, už docela jakoby dlouho. Tady to samozřejmě nějakým způsobem přišlo prostě díky tomu internetu. Ale jak rychle to přichází, tak rychle to odchází, protože zase tam máš prostě hned ty fakey. Jo. Ty fakey jsou hrozný, úplně jakoby nechutný, stejně si to ty lidi jakoby kupujou. A vlastně se stal jakoby i úplně kult, i všichni tomu říkají lafufu, že jo? Všichni s tím jsou smířený, že jakoby si kupujou fakey, vůbec to nechápu, to mě na tom štve jakoby nejvíc. Že je tady pár lidí, kteří si chtějí koupit teda ty pravý. A samozřejmě potom milion dětí a lidí, co vlastně jakoby to jenom viděli na internetu, tak jdou asi to koupí. A ještě podporují vlastně ten jako trh, který by neměli. To nemám rád, ale asi se s tím musíme smířit, protože taková je jako realita prostě, no. Takže spoustu lidí ani vlastně neví, že má pravýho, nebo ne, že nemá pravýho, že v Čechách se to nedá koupit jako nikde. Jo, nemáš žádnou distribuci, která by měla Labubu pravý. Jenom resell story. Fakt, já jsem měl pocit, že jsem to viděl na Alze už. V resell. Já, že Alza reselluje Labubu, jo. Fakt, jo, to je hustý. Takže až takhle jsme se dostali do fáze, že i Alza je vlastně dneska reseller. Jo. To je hustý. Jak rychle to odejde? Je to vyloženě jako instantní záležitost? Tak to, co oni udělali teďka, tam byl, jmenují se Big Into Energy, to je vlastně třetí, poslední jakoby edice, která jakoby vyšla, která je nějak jakoby hypená.
No a tam si je můžeš koupit už jako normálně u nich na Popmart, ne, to není Popmart. Je to... Není. Nebo je? Teď jsem se do toho úplně zamotal. Se podívám, pardon. Já si pletu totiž furt ty Popka a je to Popmart. Tak dělá Popka jsou stejně tak jako Labubu, tak jsou i ty. Ty bys to měl vědět. Já bych to měl vědět, to je pravda. Mě ale zajímá jenom věc, jaká je cena, no. Prostě jsi úplně upřímnej prach prostý reseller do toho, co vidíš, ano. Že ti v excelovských tabulkách vychází jako nejefektivnější. Přesně tak. Nebojím se to říct. Je to tak. Už jako nemám ani kapacitu na to hledat si vlastně jako nějakou minulost toho, nebo jak je to velký a tak dále. Prostě když tady vidím čísla, které vychází správně, tak proto jdu. A co jsou ještě dneska další takový jako limitované kraviny, které se dají kupovat? Takže bavili jsme se hodně o tom, že jakoby lístky jsou v podstatě jako samostatná kategorie, která jako vyžaduje nějakou jako práci a je to něco, co v tuto chvíli vypadá, že je vlastně jako dlouhodobý svět a dlouhodobý biznis, protože velký hudební turné se nepřestanou dít ze dne na den a budeš jako hledat jenom jako konkrétní interprety a konkrétní světadíly, kde se ty věci zrovna dějou. Přesně tak. Takže to je velký, komplexní a potom tady jsou samozřejmě Pokémon kartičky a jsou tady Lego ještě? Lego sety, které se jakoby prodávají, ty se prodávají jako furt, těch tam je jakoby hodně limitovaných a pak tam jsou prostě jakoby trendový, jako je to Labubu. Jo, tak vždycky něco takhle jako vyskočí a má to nevím, co tam ještě bylo. A One Piece se třeba prodávaly nějaký sety a tak dále. Jakoby jsou to prostě tyhle ty sběratelské edice, figurky a věci a ty občas prostě takhle něco jakoby vybouchne, něco ne. A ty jsi vlastně vůbec někdy na nějaký jako trend jako NFTček a tady těch jako digitálních věcí? Koukal jsem na to, ale nikdy jsem vlastně jako do toho nešel. A myslím si, že jako jsem udělal dobře. Udělal jsi správně. Je vlastně něco, je ještě nějaký jiný digitální produkt, třeba kromě těch jako vstupenek, který jsou teda zase jako spojený s offline věcma, s offline zážitkama, tak je něco jako digitálního, co se dá takhle jako výhodně kupovat a prodávat? Bitcoin. Ne, není. Ne, nic mě nenapadá vůbec. Myslím si, že je to furt spojený s něčím hmatatelným, ale nic jako takhle mě nenapadá, že bychom někdy vůbec jako prodávali. OK. Tak jo. NFTčka ani další jakoby kryptoměny nebo něco, to šlo úplně kolem mě. A odpromuj si, co chceš na závěr. Můj Instagram hlavně. A ne, budu rád, když mi dáte follow a když se na mě přijdete podívat na YouTube. A budu rád, když samozřejmě se připojíte k nám do skupiny na Dirty-Go. Můžeš si odpromovat i Foodshop kód, protože si tady všichni u mě propagují svůj Foodshop kód. Mám samozřejmě kódík do Foodshopu, kdybyste chtěli, můžete si koupit se slevou tom 15, je tam 15% sleva a dá se říct nám úplně cokoliv. Takže budu moc rád, když se tam podíváte a něco si vyberete. Kdo nepůjde nakupovat do Foodshopu, může nakupovat na trejčo.cz. Nový 2 trička tady s tím hořícím medvědem jsou právě teď online. K tomu tam máme jednu novou kšiltovku, možná tam ještě chytnete a poslední bandány z předchozího dropu, takže určitě běžte na trejčo.cz. Dávejte odběr tady na YouTube kanálu, dávejte odběr na Spotify kanálu, kde můžete odbírat podcast. Určitě se podívejte i na Trejčo Instagram. A díky moc a vidíme se. Čau. Díky moc, mějte se. Díky, čau.